Sledujte s námi osudy Ivana Šumichrasta, váženého občana Žiliny a nejvýznamnějšího fyzioterapeuta na Slovensku. Do tohto kostola jsem chodil s mamou. Jak dospěl ke svému povolání, jak prožívá víru a jak pomáhá nyní všem sportovcům a začínajícím fyzioterapeutům. Předná rozcvička je strašně důležitá, aby som si aj prehrial troška to telo a tie kolena a hlavne aj ten kardiovaskulárny systém. Nejen o tom v dokumentu Ivan Šumichrast, člověk, který uzdravuje a i vychovává. Na Noe ve čtvrtek od 5 hodin odpoledne.